Počkej, až to projede vždycky, jo. Jo. Kdyby tam zůstala vyset, aby tam nezůstala taky, víš. Ty vole. No, teď. Dej mi skolu, mám čaje. Přidej, pomalu. Přidej. Tak, dobrý. Víš? Musíš se vždycky soustředit, prosím tě, jo? Nemůžeš koukat právě kde co lítá, jestli... Nevím to, že to totiž na tu druhou zakonu, víš? On si se zabýval tím chalupáním, to... Jak se projíždí bordelem tou vodou, tak se tam dostane něco, pak to prostě se vypláchne, víš? Ne, já jsem tě jako na to musel upozornit, jako na to. Já taky jsem offroad takhle jezdil, ale že člověk jezdí z nákladák. Pomalu. Já stojím na brzách a opůl jede. No. Ten overdrive je vypnutý, je. Svítí. Offroadička Kačenka. No, super. Trošku bojím. Po těch stopách jeď.